prvním místě je úřadující mistr České republiky. Takže nazdar lidi, tady Tomáš Pospíšil a vítám vás u mého dalšího vlogu. V tomhle videu vás sebou vezmu na závody ve freestylu v Praze, které pořádal můj kamarád Skáre. Společně s celou naší brněnskou crew jsme se přihlásili a dali tomu šanci. Jeli se 3 kola po 2 minutách a byly 2 porci. A vyhrát mohl pouze jeden. Jsme tu. Brno je tady. Hoši, jaký máte dneska pocity, Jirko? Jak se umístíš? Tak samozřejmě co nejlíp, co půjde, že jo? To je správně, to je správně. Dám do toho všechno, víš co? Přesně. Co Joši, jaký máte ambice na dnešní battle? Uvidíme, jak půjde mozol, jestli bude bolet nebo ne. Jestli to hesnu, tak by to mohlo dopadnout dobře. Já doufám, že budu před ním. To nic ty pičo. Máš roky jako body za styl, body za styl. Jaké máš pocity, vole? Ze šemetlu. No dobrý, já lomím píču, takže já mám vlasy jako kot. Okay.
A pojď ta hej, pojď! Easy! Pojď si, dále! Yes! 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 Pojď ho, pojď ho! Yes! Nice! A pojď dolu, pojď dolu! A pojď! Dávej! Yes! Pojď dolu! A drž! Hodí, hodí! Yes! Pojď si, pojď, dávej, dávej! Pojď fronta! Pojď ho, pojď ho, pojď ho! Drž, drž, drž! Blázen! Yes! 30 bodů, stříbrná medaile, je to ukrajinská síla, bude co cvičí jenom 3 měsíce, má 62 kilo. A je to Boba Siri! 62! Na prvním místě je úřadující mistr České republiky, bohužel je teda z Brna, ale co se dá. Je z Brna čok, Brna čok. A stejně ho poprosím, aby se sem pospíšil. A je to Tomáš Pospíšil. Wow, nice, kámo. Díky, skáre. Za tvoje. Děkuju moc. Nazdar lidi, vítám vás u konce tady toho vlogu, toho, že se vám můj vlog líbil ze závodu tady u Skáreho. Nakonec se to podlo velmi dobře, vyhrál jsem první místo a tak můžete vidět, vyhrál jsem pohár za první místo a potom ještě byl minikompet v plenči, že kdo vlastně udrží nejdůležitý do plenč, tak jsem byl druhej, protože první tady byl samozřejmě Péťa Lešák, což je vlastně master tady v plenči u nás v Česku. Takže tak to dopadlo dneska, jsem spokojený, byl to super den, doufám, že se vám vlog líbil a dejte like, odběr a vidíme se příště.